Takže čau, já jsem Dobra a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme tady zase u Steepu. A já jsem tady lehce pokročil, jsem 6. level. Můžete se klidně aj přesvědčit, tady vidíte level 6. Jinak jmenuji se Dobra, to jste taky viděli, takže se tady možná potkáme. Je to možný, paraglide nechcu. Já jsem si tady teda něco nahrál, jak jsem říkal. A já jsem vám to natáčel, ale pak jsem zjistil, že to nenatáčel. Takže tak, no. Takže takový pohodový natáčení. Já jsem tady měl od minula ještě, myslím. Ne, to je, jak jsem si to odemykal. Připravený takový nový challenge, který by mi mohl jít. A je to Bone Collector. To se odemkne na level 17. Kurňa! Já jsem myslel, že si dáme na začátek něco, co by mi mohlo jít. Tak prej ne. Tak počkat. Co to tady máme? Třeba bychom si mohli zahrát. To už jsme hráli, že? Tak zkusíme tohle. Jdem. To nebylo moc pěkný. Jdem. Force 9,8. Dobře, nebudu se zdržovat. Co nejvíc si to zkrátím. A vice. No, já jsem myslím ček. Zkusíme lišet, jsem... Na těch jsem se nejezdil, krásno. Tak, zabrzdíme si. A changeneme sport masky. Nice. Bylo méně nice. Vždy, že ty mají snowboard jenom jeden lyže. Byl pěkný dopad. O ne, já jsem to zase myslel, já se nedívám po checkpointech vůbec. Ne. Já potřebuji nějaký na tričky. Nějaký freestyle. To je proximity flying, co nechci. Flying, čert, to se nehrá, jo. Proto to nemůžu hrát. Co tu máme, nějaký new? Nidicrow challenge, what is this? Tak to changeneme sport na snowboard. Jdeme. Hello. Skoro těsně. Prostě dobře jezdit. To bylo pěkný.
ani bronz zatím. Nemusím jet dobře. To nebylo moc pěkný. No to si děláte zrandu. Na začátku. A teďko může jdu hezky, jasný? Potka. Pro rider. Tak jak jinak. Já jsem pro. Určitě teda. Nejspíš. Možná. Asi. Ne. Aha. To jsem se hnusně vyfakl. Tak jeď ne. Prasa, kámo. Pojedeš? Pořádně? Ale říkám... Dolů, ne? Yes. Nejezdí dolů a jedí nahoru pořádně. Silver to není good, teda to je good. Mám ten žiju. Tak ukažte to challenge. Všecky. Let. Tady toho máme dost dňů, co? To je takový freestyle. Tak jdeme na freestyle. Yes! New Legendary v The Rob Zone. Jo, to je ono. To je tak jo, a jdem. Drona! Jo, to asi nebyl můj dron, co? Co se právě teď stalo, omlouvám se za všechno. Musím to jít znova. Aha.
Aha. Fail. Zase. Oh, to bylo hodně nice. Ještě předtím. Oh, no, no, no. Nice. Že od nula. Jo, hodíme to trka. Aha, jsem to přeletěl. To bylo nice. Hodně nice, krása. Nice. Ne, neotočí to. Tak a jeď, rovně jeď. Kam? A teď je nahoru musíš jet, pochop. No konečně. Ne, zase zasotra. A jeď, kamo. Dobrý, jedeš. Hrme, to není moc dobrý. Ale tak na hard, pořád lepší nic. Tady máme nějaký challenge. Že? Kde je ten hardle, starý? Tady co to mám? GoPro snow, coach me, GoPro. Tak to se podíváme, co tu máme. Nějaký... Jasně. Right. Klasický right. Na čas, že jo. A mezi stromama? Proč zrovna mezi stromama? Musíte být na checkpointy a mezi stromama? Aha, já jsem to přeskočil. Já jsem to jen tak zebral ten checkpoint. Ten taky. Tady ten taky, tady ten jsem minule nevzal, myslím. Obával jsem se, že ho nevezmu. Tady ten jsem taky jen tak vzal. No to si děláte srandu. Dobrý, ten mám je taky jen tak. Na tom jsem se hodně pomalil. O ne, ten jsem myslel. Jo, myslím, checkpoint. Kurník. Jedeme. Mějte. To nebylo příjemný. Jo, teď jsem to nepřeskočil, ale vyflakal jsem se. Udělal jsem trika. No to si děláte zrandu. Jdeme. Nice. Tak, to jsem myslel. Zkusíme lyže. Jedno těch lyžích, kámo. Lidi to půjde víc. Vypadá
protože úplně ne. No, tak zkusíme to i na těch lyžích. Why not? Ale... Jasně, tímhle se takhle natočíme, takže můžeme... Šipkama se takhle hezky natočíme, takže můžeme udělat takovýhle driftík. To je dobré, když třeba myslíte checkpoint, tak tam strčíte lyže a stejně vám to je předplatný. Takže kašlo to. Ne, ten challenge někdy pokořím, ale ten máme. Jo, na ten by se chtěl mrknout orientace. Počkat, domaček, podíváme se na Salomon. Product placement. Tady tohle video nemá, protože to bude jako reklama. Ta, no, tohle série. Zastý. Vážně nemá, protože to bude jako reklama. Právě jsem se snažil odplantat si kabel od sluchátek. Od kabelu, od chlazení, ale akorát jsem to víc doplantal. Že jsem si to sluchátka zase zapojil. Je lidi, baví vás to? Mě ne. Tak. Počkej, tady je někde drop zone na odemčení. To zjistíme, kde najdeme ji. Lidi, já ji chcu. Já tu drop zónu chcu. Že tamhle. Není? Počkat, tak to se podívám. Drop zóna, jaká. Vidíte tu někde. Vy se možná mlátíte hlavou do klávesnice, že... Je tady všude kolem mě miliarda drop zone, ale já ji vážně nevidím. Kde je? Vidíte ji? Vidíte tu? Počkat. Kde je? Je tady! Počkat, jak to otočím na takhle. Jasně, to bych musel jít sem. To se mi úplně nechce. Bych se musel dostat blíž. Musel dostat nějak sem. No počkat, já jsem teda kde? Je tady. Takže kat. Když je tady cutoff někde, tak já jsem tady a musím se podívat doleva, jasně, to je takový vypadá teda, za mě, prostě tam. Vy jsem asi měl pravdu, že tam něco, že jo? Jo, je, ale já nevím, já to prostě nevím, nemůžu odemknout, kašlem na to, jedem. Reach the finish line. Ah, ten vyletěl. Já jsem ho měl zapnout brýle. Si dáme toto a běžíme. A jedeme. Ale takhle. Buď lyže, nebo snowboard. Tak to si vezmu snowboard teda. A jdem. Taky to jede týpek. Agent 7. Au, to nebylo úplně příjemný. Padnu takhle na obličej asi. Kurák ten týpek. Už jsem zapomněl tvoje jméno. Sám nějaký, to je podle mě. O,
Viděli jste, jak se tam rozplaze, jak to udělalo stopu? Tak to nebylo úplně příjemné, krása. To si dělal se ze mě srandu, ale už snad. Připravíme se na jump! Ježiši Kriste! No konečně. Chybka. Hej, kde to je? Ta finish line. A to je good. Kámo, co řveš? Ale jsme teď si naboural do stromu. To je ještě hodně daleko, co? Zvedáme se. Mně se hodně líbí ta písnička. Nevím, proč se mi líbí opera. Je to opera, že jo? Vypadá to tak teda. Jo, vidím to. Drop zónu. Kdyby se mi unlockly místo toho, co říkáte? No asi bych to udělal, ty krásy. Asi jo, protože kdo ví, kdy se tady dostaneme zase, že jo? Jasně, já jsem stopnul right. To nevadí ovšem. Já aspoň unlocknu to tak. Kašleme na tenhle challenge. Podívejme se sem. Co to vypadá hezky? Několik těch challengeů. Freeride World Tour. Freestyle only, to nevím, co je nějaké jest. Freeride, backcountry freestyle. Tak já bych dal Freeride World Tour. A rád bych odemknul tam tu drop zónu. Akorát nevím, kdy se mi to povede. No, kdybych tam přijel k tomu trošku. Jo, trošičku si tam přijedeme. Pohodka. Ne, nesjížděj to. Do, nebudeš to sjíždět dolů. Ty hezky vylezeš nahoru. Běž, kámo. No, ty pošmaruješ. No, běž. Sedí to tu, kamaráde. Proč to tu neskočíš?
Ty chceš vinksovit? No tak skočíme se to vinksujtem. Open pressure, ne, chybka. Proletíme se vinksujtem. S vinksujtem se proletíme. Trošičku. Aj. Od všeho trošku. Přikrosovalo to hodně daleko. Se nedím, že nám to ten binokulr nevzal. Aha. Hej, kde je ta hora? Moment. Ty drobzóna. Tam je, to už by nám mohlo vzít, ne? Ne, nevezme. Tak tam letíme. Jau. Co vždycky... Aha. Nechci ten vinksuit, pochopte to. Jump. Co si tam dělá ty srandu někdo? Ale nic no tak. Ale už. Protože to není dobrý nápad. Bereme si paraglide. Sice to je hrozná nuda. Ale tak. Co už. Jaký stunt. Upa. Je to nádhera teda. Zvedli to ale kam. Hezky se tu proletíme. Tady to. Ah. Jsem myslel, že se proletíme a nevyflákáme se na to nic. Ale je dobré, že se postavil. Furt daleko, to si ze mě děláte srandu. Tam počkat, tam bych už to mohl. Ne, nemohl. Dobře. To si děláte srandu, to je ještě fakt šíleně daleko. Paraglide ještě vypadal jakž tak dobře. Že to je kousíček, ale není. Vůbec ne. Rok. Ale nahoru, kamaráde. Neparaglide. Walk, ty budeš walkit. Walk. Bože můj. Snažím sprintovat, aniž bych se rozešel. Ne, ještě ne, ale budeme používat paraglide. Ano, budeme. Všem... lidem, co mají oblíbený paraglide v této hře, což není asi nikdo a teďkom udělám v tomhle videu velkou radost,
Budete tady asi hodinu. Budeme paraglidit. Protože se snažím odemknout si tam tu debilní drop zónu. Což jsem mohl udělat mimo video, ale protože jsem línej, tak to neudělám. Tak jo. Mrkvička. Snowboard. Počkat. No to si se mě děláte zrandu. To je konec mapy. No to se... To fakt je konec mapy. No to... Ale... Bone Collector. Počkej, nebyl to Bone Collector. Je to Bone Collector. Tak proč se nemám vyvlákat? What? To je hodně hard. To je totiž u země ty checkpointy. Tak na tohle kašlem. Na tohle stylu nekažu. Kdo? Hosta. Mokou to Matterhorn. Jasně. Mont Blanc. Co nedostanu. Co mám udělat? Jo, tak to nechci. Tak. Kam půjdeme? Tady Mont Blanc. Tak já mám takový nápad. Že bychom mohli jít na Aljašku. To bude, já jsem mezi tím mrknul. Kolik máme zhlédnutí na minulém díle. A lajku. Ne, už jsme tady. 4 lajky a 7 zhlédnutí, to je nice, díky moc. Lidi, díky. Skvělo. Ukažte ten challenge. Street Styler. To je co? To je ten Street Styler. Tak jdu na to. Nevím, co mám udělat. Ale tak to je jedno, ne. Skordemu. Mám skorovat nějaký most. To nebude problém skorovat na mostu.
Aha. Dobře, zopakujeme to. Z toho by reální lidi asi úplně nadšený nebyl. Akorát jim někdo jezdí po baráku a vyfláká se. To je tak všechno. To nikdo neviděl. Jdeme. Ježiši. Škrtne o malý šutráka. Nejde na zemi. To nikdo neviděl. To je trénink jenom, jo? Já jsem chtěl vyskočit, hodit wallride nějakej. Zase nepůjde. Nice. Hodně dobrý. To si nikdo nevšimá. To vystříhnete. Režie, to vystříhnete, jo? Zaříďte to, ať tam jde vidět, že jsem jezdil po zabradlí. Co se nestalo. Trošku do toho ledu probořil, ne? Tactical race. Jedu. Hello. A v ulicích? Prečo? To asi bolelo. Mohli bychom udělat sérii, kdy mi budete psát nějaký šílený questy. Takže je to jako bláznivé úlohy od Asimistera. A třeba bychom mohli udělat sérii z videí, kde se nejvíc, co nejvíc budou snažit se, co nejvíc vyvlákat se.
Nice. To by mi šlo totiž. Že aspoň byste viděli, co mi ve Steepu jde. Že jo. No, vidíte. Však vidíte, že mi nic nejde. A na to se vyflákat se machr. Čekujte, zase jsem se málem vyflákal. Teďkom dojedu nebo nedojedu prostě. Až ukončím tenhle závod, tak ukončím i tohle z toho video. Protože nevím. Vůbec nevím, jak dlouho už ho natáčím. O, vidí se to! To bylo hodně nice. To bylo hustý. Už vím na to video, jedeme po zábradlí. Aha, máme bronz, sakra. Pořád lepší než brambor. Ten tady ani získat nejde, že jo? Nebo ne? Nice. Pohoupej to tam. Když se teďko mi vyflákám, tak kdo bude popírat, že se neumím pořádně vyflákat, tak je mach, tak toho překvapím. Bylo slabé. No nic. Takže. Tenhle ten týpek už se nemůže dočkat, až se co nejvíc vyfláká. Což znamená, že já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, po případě odběr. Se na vás budu těšit zase příště a zdráme, kámo, vykradli jsme loď, zdráme. A čus.